Hezký den, vážení přátelé. Vítejte na webu životbezhranic.cz. Dnes článek s názvem Jak se pozná bohatý člověk? Co určuje bohatství člověka? Jak vlastně zbohatnout? Uvažovali jste někdy nad tím, co charakterizuje bohatého člověka? Jak takový bohatý člověk žije? Jak se chová? A jak vlastně vypadá? A jaký je vlastně rozdíl mezi člověkem, který je bohatý a osobou, která má pouze vyšší nebo průměrné příjmy? V tomto článku se nad těmito několika zajímavými otázkami společně zamyslíme. Začněme úvahou nad tím, co vlastně znamená slovo bohatý. Charakterizuje slovo bohatý pouze člověk, který má hodně peněz? Nebo slovo bohatý vyjadřuje něco většího? Něco s daleko širším významem? Odpověď na to můžeme nalézt, když se vrátíme ke knize Myšlení k bohatství, kterou mnozí z vás pravděpodobně četli a dohledali bychom si název v angličtině. Když si to vyhledáme, v anglickém originále lze najít Think and Grow Rich, což v českém překladu skutečně znamená mysli a zbohatni. Nicméně, když si knihu nebo film zakoupíte a začnete studovat s tím, že budete hledat zaručené návody na to, jak vydělat peníze, nejspíše budete zklamáni. Protože takové zaručené návody v knize ani filmu v podstatě žádné nejsou. Tedy snad jen kromě šestikrokového návodu, jak proměnit touhu ve zlato. Na prvních českých vydáních knihy Myšlení bohatství sice najdete velký červený obrázek dolaru a opakovaně napsáno slovo v bohatství. Myslím si však, že jde zejména o marketingový tah českého vydavatelství, aby kniha šla na odbyt a byla přitažlivá pro určité typy lidí. Jsem však přesvědčen, že Napoleon Hill, který knihu napsal, přemýšlel v širším kontextu slova bohatý a nespojoval bohatství jen se samotným vlastněním peněz. Proč si to myslím? Stačí, když se podíváte na překlady slova rich, které nám slovník nabízí. V překladu objevíte, že slovo rich je mnoho významové a najdete překlady jako bohatý, drahý, zámožný, což se hodně vztahuje k vlastnění peněz a hromadění majetku. Nicméně taky najdete překlady jako plodný, nádherný, úrodný, velkolepý, anebo dokonce humorný, což s vlastněním peněz přímo nesouvisí, ale vlastně přitom také souvisí. A to je na tom to zajímavé. Když o tom budeme trochu déle přemýšlet, tak zjistíme, že právě slova jako plodný, nádherný, úrodný, velkolepý jsou častou příčinou v stavu, kdy je někdo bohatý. Co tím mám na mysli? Jednoduše to, že když je někdo bohatý, je to výsledek určitého procesu. Procesu, ve kterém, když chce být člověk bohatý, potřebuje projevit své dary a stvořit něco, co druzí považují za nádherné či velkolepé. Potřebuje být tedy plodný, kreativní a akční, aby vytvořil něco, co má hodnotu. Bohatý není příčina, ale důsledek. Důsledek toho, že je někdo plodný, nápaditý, kreativní a aktivní. Ale tady to lidé často pletou. Chtějí získat výsledek, chtějí zbohatnout a až příliš se zaměřují na své bohatství a honí se za každou příležitostí a penězi. Místo toho, aby začali být plodní, kreativní a začali tvořit. A bohatství k ním mohlo přijít mnohem snadněji. Jsou na lovu, mají mentální nastavení energie dobyvatele, což je vede k drancování. Místo toho, aby vytvořili podmínky a prostředí, které jim umožní bohatství přitáhnout. Protože je-li někdo skutečně plodný, nebo vytvoří něco nádherného, velkolepého či umorného, jinými slovy vytváří něco, co lidé vnímají jako hodnotu, tak zaručeně získá nějakou míru pozornosti. Čehož přímým důsledkem je, že sklidí k tomu proporcionální množství úspěchu. A v konečném důsledku tím zvýší svou pravděpodobnost, že bude přitahovat další příležitosti a peníze. A je možné, že takový člověk nakonec bude i bohatý. Když budete myšlení bohatství studovat opravdu do hloubky, zjistíte, že není téměř vůbec o bohatství ve smyslu peněz nebo hromadění majetku. Když si knihu přečtete nebo se podíváte na film, tak zjistíte, že je plná příběhu lidí, jejichž hlavním motivem ve skutečnosti vůbec nebylo hromadit bohatství. Ve většině případů je hnalo kupředu něco zcela jiného. Jejich zájmem bylo vytvořit a dotáhnout něco, čím byli v tu danou chvíli svého života doslova posedlí. Měli proto nezvyklou vášeň, nebývalé je to zajímalo a přitahovalo. Inspirativní příběhy lidí, jež jsou v knize či filmu zahrnuty, jsou svědectvím obrovského zájmu o něco, co tyto lidi kompletně pohltilo na několik měsíců či spíše let a stali se v tom natolik dobří, že lidi byli ochotni platit a nakonec i zbohatli. Ještě jednou zopakuji, bohatství je pouze důsledek či výsledek, nikoli však cíl jediný a samotný. Nemůžete jen chtít zbohatnout. Musí v tom být něco více, než jen touha zbohatnout. Potřebujete vytvořit nějakou určitou hodnotu a přinést ji na trh lidem, kteří ji ocení a budou ochotní za ní vyměnit své peníze. Pokud toužíte zbohatnout, potřebujete plán. Jestliže vás toto téma zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.